Bohnice. Několika tisícové sídliště na konci světa. Ze severu pole, ze západu Skály a Vltava, z jihu malokapacitní serpentíny a jediné rozumné spojení s městem je tak od východu z Kobylis. Tudy denně jezdí zástupy autobusů, které přibližují obyvatele na metro. A ti odvážnější, kteří jedou směr Dejvice, se sezou midibusovou linkou k podbabskému přívozu. Praha i Ropit o tomto stavu moc dobře ví a chtějí to změnit. A to tak, že od Kobylis přitáhnou tramvaje a do Podbaby zatím místo tramvaje bude lanovka. Co si o tomto stavu myslí naši milí metrobusáci? No, já jsem Šatouš, takže mně se ta lanovka vlastně líbí. Uvědomuji si ten argument, že to může zpomalit výstavbu tramvajové tratě, která podle mě je potřeba v Bohnicích. Měla by se postavit i z Kobylis do Bohnic a potom i to pokračování z Bohnic na Podbabu. Ale to prostě nebude brzo, takže si myslím, že je možný uvažovat o té lanovce, která by spojila Podbabu a Bohnice a taky by té dopravě aspoň dočasně pomohla. Lanovka je pro mě z podstaty turistickou atrakcí. A nemyslím si, že zrovna Bohnice jsou místem, kam bychom chtěli turisty vozit. Aspoň dokud se trochu neskultivují a nezmodernizují. Ano, je tam mezi tím zoo, ale stejně si myslím, že tramvaj v tuhle chvíli dává větší smysl. Zdá se mi, že lanovka by obyvateli Bohnic nebyla příliš využívaná. Drtivá většina obyvatel tohoto sídliště dnes jezdí k metru na Kobylisi a právě proto preferují tramvaj. Tady nemám úplně jasný názor. Lanovka je super řešení, ale bohužel tramvaj nemůže konkurovat. Nějakým šotoušským pudem bych chtěl spíše lanovku, ale jako atrakci. Asi oboje. Lanovku bych měl rád jako atrakci kdekoliv v Praze. Ale když by byla tady, tak co? Dostanou obyvatelé Bohnic. Spojení do Podbaby. A k čemu je se dostat do Podbaby? Tam člověk musí sednout dál na tramvaj nebo na vlak, aby se dostal blíže k centru. Kdežto, když by člověk z Bohnic jel tramvají do Kobylis, tak buď v Kobylisích může sednout na C-čko, anebo tou tramvají dál pokračovat někam blíže k centru. Lanovka sice vyřeší problém rychle, ale z dlouhodobého hlediska tohleto malokapacitní point-to-point spojení není vůbec vhodné. Tady je potřeba vytvořit spojení, které nepropojí jenom Bohnice s Podbabou, ale něco, co nám pohodlně spojí i pro obyvatele všech možných částí, prostě třeba Kobylisy, Dejvice a dál třeba, já nevím, na Bílou horu nebo kamkoliv se tam dá dostat. Z tohleto hlediska je vůbec divný, že Ropit strašně rychle byl hotový se všemi průzkumy na celou tu lanovku, s tím prostě, jak to tady má vypadat a tak dále a tak dále. A argument, že to není vhodný dopravní prostředek, prostě smetl ze sou s tím, že to je prozatímní řešení. Takže se tady prostě postaví lanovka a potom možná časem by tady mohla být tramvaj. Jinak co říče tramvaje po sídlišti, ta je hodně potřeba, ale v současné chvíli prostě obyvatelé Bohnic, stejně taky radnice městské části Praha 8, jsou proti tomuto záměru. Ale jinak o tramvajích v Bohnicích bych mohl mluvit hodně dlouho. Já v Bohnicích nebydlím, bydlím tady ve Vršovicích, Bohnice jsou úplně někde jinde, tím pádem o tohle téma se nezajímám a distancuju se od něj.